bylo, nebylo. Před 4 lety stál úklid na úřadě 250 korun za metr čtvereční. Stačilo uveřejnit smlouvy na internetu a ejhle. O 3 roky později stál úklid průměrně 120 korun, jako v soukromých kancelářích. Dřív asi úřady platili 2 uklízečky, jednu, aby uklízela a jednu, aby si s tou první povídala. A nebo uklízecí firmu vlastnil starostovi milenky bratr. Zjistit se to nedalo. Totiž, když jsou smlouvy schované ve tmě, strašně špatně se čtou. Ale čím víc lidí si může smlouvu přečíst, tím větší je šance, že bude pro nás, občany, opravdu výhodná. Naštěstí politici mají už nějakou dobu na stole zákon o velikém odtemnění. Jak to bude fungovat? Jednoduše. Každá smlouva, kterou uzavírá úřad nebo státem vlastněná společnost se soukromou firmou, musí být na internetu. Co není zveřejněné, neplatí. Samozřejmě bez citlivých údajů. Zastupitelé a politici se nebudou bát pomluv, že něco ukradli nebo dali zakázku svému zeťovi. A my občané budeme vědět, co se děje s našimi penězi. Jo, mimochodem, říkali jsme, že dnes jsou ve tmě smlouvy za 700 miliard korun ročně? Odtemnění se blíží. 2 roky ho projednávala vláda a poslanci už ho schválili. Teď jsou na řadě senátoři, ale ti váhají. Stačí, když jim napíšete, že vás odtemnění zajímá. A nezapomeňte, že zatím je stále zhasnuto.